Závěrečný gala večer přenášený ve středu 4. června živě Českou televizí byl oficiálním ukončením 54. mezinárodního festivalu filmů pro děti a mládež ve Zlíně. Ten letos představil 365 hraných, animovaných i kombinovaných snímků pro děti a dospělé z 55 zemí světa. Nemohlo chybět ani letní kino a bohatý doprovodný program složený z koncertů, workshopů, seminářů a atrakcí pro děti. Vzhledem k tomu, že jsme udělali dva kroky, první krok je ten, že jsme festival přesunuli na víkend a druhý je ten, že jsme se domluvili tam s tím pánem nahoře, aby jsme měli dobré počasí, tak se nám ta návštěvnost mírně zvýšila, protože jestli si někdo pamatuje, loni strašně pršelo a bylo to prostě marné, tak letošním roce se nám to navýšilo asi na 107 tisíc účastníků a návštěvníků festivalu, za což všem divákům a návštěvníkům velmi, velmi děkujeme. Návštěvníci mohli zhlédnout nejenom vynikající snímky, ceněné kritikou i diváky, ale setkat se také s řadou osobností, které znají z filmů a televizních pořadů. Někteří z nich také předávali vítězům ceny mezinárodní odborné poroty. Dětským hodnotitelům hraných filmů se nejvíc líbil snímek Jiřího Mádla Pojedeme k moři. Ústřední představitel Petr Šimčák zabudoval také jako dětský herec. Zlatý střevíček udělila porota francouzsko-čínskému snímku Slavík, americkému filmu Králové léta a českému animovanému dílku Mytopolis. Jednoznačně nejúspěšnější byl ale nizozemský počin Kluci režisérky Miši Kamp. To je film, který se zabývá homosexuální tematikou a zabývá se vlastně dospíváním 15-letého chlapce, který je sportovec a který právě najednou v tom okamžiku začíná pociťovat, že všechno není úplně tak, jak si představoval. Je to nesmírně citlivý film, získal si publikum a my v tuto chvíli uvažujeme nad tím, že bychom ho koupili do distribuce, abychom ho mohli v Česku ukázat i dál. V letošním roce Zlínskému festivalu nicméně vévodila polská kinematografie a na plátnech nebyly k vidění jenom dětské snímky, jako je Bolek a Lolek, ale i osvědčené filmy Andřeje Vajdy či Agněšky Holland, nebo znamenité snímky z posledních let. Mezi nimi byla i Růžena, režiséra Vojciecha Smarzovského, reflektující těžkosti polských Němců po osvobození v roce 1945. I když ve filmech Zlínského festivalu často figurují děti, mnohé z nich jsou určené pro oko dospělého diváka. V příštím roce se návštěvníci Zlínského filmového festivalu můžou opět těšit na nové sekce a bohatý filmový i doprovodný program. 55. ročníku bude vévodit německá kinematografie, což je soused, který je také velmi blízký a ta naše tvorba byla po mnoho desetiletí velmi spojená. A co je důležité a na co diváci ve Zlíně čekají, jsou také hvězdy známé a my víme, že v Německu je spousta takových oblíbených seriálových herců, takže už v tuto chvíli máme dohodnutou spolupráci s významným agentem, který bude konečně pracovat na hostech a já doufám, že se to podaří. V sobotu 14. júna do Skalice opäť po roku zavítali členovia motorkárskeho klubu zo Švechatu. Podobne ako vlani im prijalo počasie a tak ich do nášho mesta prišlo niekoľko desiatok a okrem toho aj 10 automobilov. Ich prvá zastávka v Skalici bola tradične na námestí. Tu mohli dvoj- i trojkolesové motorky obdivovať okolo idúci i návštevníci mesta. Niektorí z nich navštívili azylové centrum, kde klientom odovzdali množstvo darčekov, hračiek a elektroniky. Svoju cestu zakončili ako každý rok v detskom domove. Deťom tohto zariadenia priniesli darčeky, hračky, sladkosti a predovšetkým finančnú hotovosť, ktorú medzi sebou vyzbierali. Tento rok to bolo takmer dvakrát viac ako vlani, celkom 3660 eur. Pripomeňme, že táto benefičná akcia švechatských motorkárov sa uskutočnila už 15. krát. František Hamada se narodil 6. června 1914 ve Vídni. Od svých 5 let ale žije v Uherském Hradišti, kde velmi brzy přišel na chuť muzice a folkloru. Učil se především ve slováckém krůžku, kterého se stal později také primášem. A v roce 1951 nechyběl ani u vzniku legendárního Hradišťanu. Od roku 1981 je pak jeho jméno spjaté hlavně s nadšenými muzikanty, hudci, pondělníky, kteří se scházejí pravidelně ve slovácké bůře.
půdě. Jen před několika málo dny tak tento vynikající muzikant a neméně vynikající člověk oslavil své už sté narozeniny, na které ale vůbec nevypadá. Jedno je jisté, že už strašně dlouho se mnou hrajou husličky a písničky, takže to mě drží, že ještě tak, že chodím. Já jsem mimo jiné televizní maniak, takže mě nic jiného nezbývá, tak mám plno CDček, mám teda nahrávek spousta a potom ti moji pondělníci, ti mě teda, to je moje potěšení. K významnému jubileu přišli svému kamarádovi a kolegovi popřát desítky muzikantů ve speciálním pořadu v Redutě, nazvaném Hrajeme pro primáše. Zahájili samozřejmě hudci pondělníci. S gratulací ale přišel třeba i Martin Hrbáč, Vlasta Gricová, Věra Domincová nebo cymbálová muzika Stanislava Gabriela a samozřejmě také Hradišťan. Přejeme panu Hamadovi ještě trošku víc semenka na krásné nové životy. V Záhorskom múzeu v Skalici je po roku opäť prehliadka súťažných prác neprofesionálnych fotografov Trnavského kraja v rámci celoslovenskej súťaže AMFO 2014. Slavnostné otvorenie výstavy sa uskutočnilo 12. júna. V rámci neho boli odovzdané ocenenia za najlepšie fotografie a kolekcie, ktoré vybrala odborná porota v zložení Fero Tomík, Rudolf Lendel a Jozef Sedlák, všetci umeleckí fotografi a pedagógovia. Tento ročník je svojím spôsobom veľmi zaujímavý, pretože je tu aj prírastok mladých autorov a výborných, aj keď ich nie je veľa, ale štafeta pokračuje. No a samozrejme, že autori, ktorí boli ešte nedávno v tej najnižšej vekovej kategórii, postúpili do strednej a tam tvrdia muziku, čiže rozdali práce, ktoré mnohé boli ocenené. Špecifikom tohtoročnej výstavy je, že ju do prevažnej miery tvoria kolekcie fotografií. Kolekcie, ktoré sú buď vnútorne budované obsahom, alebo teda formálne od reportáže alebo od dokumentárnych záberov cez zábery koncipované trebárs až po hranicu niekde abstrakcie. Celkom 264 prác do súťaže poslalo 52 autorov. Na výstavu bolo vybratých 151 fotografií od 47 autorov. Je tu veľký náraz černobielej fotografie, i keď bola pôvodne robená na digitálny obrazový záznam, ale autori cítia, že aj čiernobiela je farba a má svoj výraz. A to je úžasne dobre, pretože farba niekedy zvádza ku gíču. Porota sa snažila na výstavu vybrať to najlepšie, čo bolo do tohto ročníka AMFO zaslané. Myslím si, že je to zatiaľ najlepšia kolekcia, čo tu bola vystavená. Slovo pečeť souvisí s cejchováním, nebo jinak vypálením znaku. Právě vlastnická značka na kůži zvířat, na domech nebo lodích se používala k rozlišení majetkových práv. A jako podpis, důkaz o pravosti a zároveň ochrana dokumentů sloužila právě pečeť. Jejíž počátky sahají až do 4. tisíciletí před naším letopočtem. Výstavu, která nebývale rozsáhlou sbírku svébytných otisků představuje, teď můžou zájemci zhlédnout v zámecké galerii v Uherském Ostrohu. Ve zdejších prostorách je vystavována takzvaná kratochvílová sbírka pečetí. Vznikla pravděpodobně v 19. století nebo na přelomu 19. a 20. století a na jejím počátku stojí otec současného majitele sbírky, profesor František Kratochvíl. Jeho syn Libor převzal otěže a v současné době se stará o více než 2500 pečetí. Za posledních 30 let mimo jiné vymyslel, jak pečetě umístit, aby se mohly převážet, studovat a vystavovat.
Tato sbírka zahrnuje pečeti jednak teda z českého prostředí, ale obsahuje to i pečeti rakouské, německé. A jsou to pečeti jednak panovnické, šlechtické, církevní, cechů, měšťanstva, různých spolků, institucí, třeba vojenských útvarů, že, ale také vynikajících osobností. Většinou na nich dominuje erb a nápis. Diváky možná překvapí, že ne všechny jsou z rudého vosku. Výstava má název Poklady z vosku, ale nejsou pečeti jenom z vosku, že? Tady jsou i pečeti takzvané oplatkové, že? Ty jsou z těsta. Na výstavě tak návštěvníci najdou třeba pečeti králů Zikmunda Lucemburského, Leopolda I. a Fridricha Falckého, Krištofa Haranta z Polžic a Bezdružic, který byl popravený v roce 1621 na Staroměstském náměstí, abatyše Strahovské, hraběte Nostice či knížete Lichtenštejna nebo velkou pečeť kapituly svaté církve pražské. Majitel sbírky Libor Kratochvíl by uvítal, kdyby o pečetě kromě české a zahraniční šlechty projevila zájem také studentská a akademická obec. Svou sbírku totiž zdigitalizoval a připravil i studijní materiály. Poskytnout může mimo jiné více než 1000 pečetí, které zatím neznají svého majitele. Hodnotné jsou přitom všechny, a to jak pro historiky, tak pro výtvarníky. Výstava v Zámecké galerii v Uherském Ostrohu bude přístupná do 25. června. Jedním z důsledků druhé světové války, který pociťujeme dodnes, je to, že mezi námi zřídka potkáme příslušníka židovského národa. A jestli ano, těžko se seznámíme s jeho zvyky, protože ty poctivě dodržuje jenom málo kdo. Na to, jak vypadala třeba židovská svatba, se proto přišli podívat na 200 Broďanů. Sešli se koncem května v atriu muzea Jana Amose Komenského, kde židovskou veselku předvedla taneční skupina Ruth z Prostějova. Nebyla to přitom první rekonstrukce svatby na poli muzea. První svatba byla ze Strání, obec Strání, která má vynikající samozřejmě folklorní zázemí, jedinečné naprosto. Byla tady svatba z Vlčnova, z Hluku, z Újezdce u Luhačovic nebo Újezdec Těšov. Vlastně potom také taková trošku takové zpracování lidové svatby ze Starého Města, ze souboru Dolina. No a letos jsme měli židovskou svatbu a to by někoho mohlo napadnout právě, že to je úplně jako mimo i naši kulturní tradici, ale nebylo tomu tak, protože třeba Uherský Brod je proslulý, že tady ta židovská tradice byla velmi, velmi silná. Prostějov a Uherský Brod kdysi spojovala právě početná židovská komunita. Prostějovu se dokonce říkalo Hanácký Jeruzalém. Svatební obřad židů se odehrává pod chupou, speciálním baldachínem a skládá se ze dvou částí, zasnoubení a sňatku. Mezitím se čte svatební smlouva. Oddávajícího zahajuje požehnáním nad pohárem vína. Na závěr pak ženich rošlápne připravený předmět, zabalený v šátku, který odkazuje na zničení chrámu a přítomní odpoví Mazel Tov. Mnoho štěstí. Po obřadu novomanželé na chvíli sami usedají ke společnému stolu a následuje hostina. Po jídle přichází na řadu 7 požehnání a pak už se všichni mohou bavit a radovat. V ortodoxních obcích byly muži a ženy rozdělení, povolené ale byly i tance párové, tanečníci ale museli být příbuzní a nezřídka se využívalo držení skrz šátečky. Většina svatebních rituálů vychází z tradice písma, Tóry, a je po staletí neměná. Po takovém zážitku, jako byla židovská svatba v podání taneční skupiny Ruth, Broďany asi zajímá, co se v muzeu chystá příští rok. Pan ředitel Popelka určitě má spoustu podnětů, takže věřím, že to bude opět něco zajímavého. Já bych tušil, že to bude buď něco tady z regionu, to znamená například to může být březovská svatba nebo nějaká svatba tady na Uherském Brodsku z přímého okolí. Uvažovalo se o slovenské svatbě, což by bylo zajímavé a máme to blízko. Navíc už ten název Uherský Brod nás trošku směřuje východním směrem. Nakonec ale ředitele Uherskobrodského muzea může natchnout nějaký soubor z východní Evropy a Broďané tak třeba zhlédnou něco exotičtějšího.
Turistické centrum Veselska připravilo sérii pohlednic, na kterých jsou zachycené zajímavosti Veselí nad Moravou. Celkem jich bude 10, přičemž některé už vyšly a jsou k dispozici v informačním centru, další se teprve chystají. Jsou to pohlednice věnované Baťovu kanálu, Zámeckému parku a obecně takovým zajímavým místům ve Veselí nad Moravou. A těch dalších 5 druhů pohlednic, ty jsou vlastně takové tematické. Vyšla už i pohlednice věnovaná vinným sklepům v Zarazicích. Další budou zachycovat například zdejší kostely nebo folklorní události. Turistické centrum má taky další novinky. Jednou z nich jsou webové stránky. Jedná se nejenom o klasické webové stránky, ale o komplexní informační portál, kde vlastně návštěvníci toho webu můžou najít veškeré turistické informace o zajímavostech v regionu a tak dále. Ale jedná se vlastně nejenom o turistický web, ale určitě užitečný i pro místní, protože vlastně na tom webu průběžně zveřejňujeme také veškeré akce, které se dějí nejenom ve Veselí nad Moravou, ale vlastně v celém regionu Veselska. Návštěvníci webových stránek na nich najdou třeba i informace o službách dostupných ve městě a nově i mapu a komentář o nedávno otevřených turistických stezkách. Na mieste, kde dnes stojí chátrajúca predajňa Bily, bolo v 70. rokoch minulého storočia vybudované dopravné ihrisko. Vlastnil ho dopravný podnik inžinierských služieb. Žiaci základných škôl nielen z Osenice, ale i z okolitých obcí ho využívali až do začiatku 90. rokov, kedy bolo zrušené. Z hodou okolností minister bol vtedy Ľubo Harach a on bol predtým aj minister školstva, tak ja som sa vtedy ešte ako riaditeľ školy snažil, aby to ihrisko nám priviedol do majetku školy a že my by sme ho mali, ale minister jednoznačne dostal úlohu, že všetky tie majetky sa musia predať v privatizácii, to znamená všetky tieto ihriska, ktoré boli pod správou dopravno-inžinierských služieb, boli predané. Tak vlastne takto sme ostali bez dopravného ihriska. Prvá základná škola v Senici sa snažila vybudovať dopravné ihrisko už viac rokov. Posledné 2 roky prostredníctvom rôznych projektov, keďže boli neúspešné, nakoniec dopravné ihrisko vybudovali z peňazí mesta. Do užívania ho uviedli vo štvrtok 12. júna, kedy po slávnostnom prestrihnutí pásky naň poprvýkrát vyšli cyklisti, kolobežkári i chodci. Bolo to vybudované na povrchu, ktorý tu existuje niekoľko 10 ročí. Bolo tu kedysi hokejbalové ihrisko, ktoré nebolo až tak už využívané a išlo o financie. Keby naozaj tých financií bolo dostatočné množstvo a vyšli by tí projekty cez SPP, tak by tu bol aj nový povrch. Zatiaľ tu sú vyznačené cesty, chodníky, priechody prechodcov i kruhový objazd a samozrejme semafory a dopravné značky, ktoré sú kvôli vandalom vyťahovacie. Toto ihrisko len začíname budovať, čiže takto treba aj vnímať. A tým, že sme tu pozvali aj z okolitých obcí, chceli by sme ponúknuť ten servis, tak ako ponúkame plaváreň, chceme ponúknuť aj dopravnú výchovu. A súčasťou toho dopravného ihriska musí byť aj učebňa. Takže keď príde napríklad tá pani učiteľka z nejakej obce v okolí alebo z našej senickej školy, tak môže si tu realizovať dopravnú výchovu, či v učebni 1-2 hodiny teoretické a potom na dopravnom ihrisku. Na prvej základnej škole samozrejme vypracujú harmonogram, aby sa deti na dopravnom ihrisku nezrážali. Pri príležitosti prvého svetodušného sviatku viedli do života v evanjelickom chráme Božom v Brezovej pod Bradlom zbierku básni Martina Nosku s názvom Strom života. Témami básni sú osobné a emocionálne zážitky autora a kresťanské sviatky, ako sú Vianoce alebo Veľká noc. Samotný vývoj súvisí so vznikom nášho zborového časopisu Svetlo pred 14 rokmi, keď sme oslovili ľudí v cirkevnom zbore, či by boli ochotní prispievať do časopisu nejakou svojou vlastnou tvorbou. Pán Osko prišiel za mnou a povedal, že tvorí také jednoduché básne a ak sú hodné toho, aby boli uverejnené, a myslím si, že sú hodné toho, aby boli uverejnené, že ich môžem zverejniť. S tým, že si neželal, aby tam bolo jeho meno, ale iba iniciály MN. S týmto sa aj spája úsmevná príhoda, keď som sa stretol s jeho sestrou a ja som nevedel, že oni sú súrodenci. A ona sa ma pýta, Vladko, vieš, kto píše tieto básne? A ja som mu slúbil, že nebudem prezrádzať jeho meno. Ja som povedal, nie, neviem. A ona hovorí, to je Martin Nosko, môj brat. A ja som si uvedomil vtedy, ako je veľmi ona hrdá na svojho brata tým, že tvorí takéto, i keď sa možno zdajú byť tie básne jednoduché, ale sú veľmi zrozumiteľné a jasne hovoria čitateľovi to, čo ten autor prežíva vo svojom vnútri.
Nakoniec sa vydavatelia časopisu rozhodli, že básne Martina Nosku by bolo vhodné vydať v súhrnej zbierke. Najprv sme si tú básnickú zbierku mali prečítať a potom už sme proste len kreslili podľa toho, čo nám napadlo pri nejednotlivých básniach. Na nádvorí pred chrámom Božím si mohli záujemcovia knižku kúpiť a sám autor im do nej zväčšnil svoj autogram. V rámci výzvy Postavme si hrište nový šat v týchto dňoch dostávajú na Myjave 4 vybrané detské ihriská. No ako vidieť rodičov, ktorým naozaj záleží, v akom prostredí sa ich deti budú hrať a neváhajú preto niečo urobiť, je viac. Na sídlisku Vršok preto 24 mladých rodín prišlo s iniciatívou zrekonštruovať svojpomocne ihrisko pre svoje deti. Prvotná myšlienka bola asi, že sme tu viacerí rodičia, ktorí máme veľa detí a deti sem chodia. No a to ihrisko bolo také docela zanedbalé, tak sme usúdili, že by sa dalo ešte zrenovovať, že sme chceli niečo urobiť pre tie naše deti. Rozdelili si úlohy, urobili medzi sebou zbierku a za vyzbieraných 160 eur sa postupne pod ich šikovnými rukami začalo staré ihrisko meniť na nepoznanie. Zatiaľ momentálne v tej prvej fáze sme šmirglovali, natierali, je zmontovaná jedna húpačka, tatinovia zvarili kolotoč a zabetonovali spodné húpačky. No a v druhej fáze potom budeme montovať šmykačku, ktorú už máme zakúpenú a chceli by sme ešte dať piesok. S pieskom im pomohlo mesto, zadarmo poskytlo 4 kubíky. Celá rekonštrukcia trvala približne mesiac. V týchto dňoch s prácami finišujú. Deti tak budú môcť už čoskoro tráviť dni na vynovenom a bezpečnom ihrisku. A rodičia, ktorí sa o to pričinili, zase možno dali návod ostatným a ukázali, že niekedy stačí naozaj málo a výsledok stojí za to. Senica bola v sobotu 14. júna dejiskom 26. záhoráckého maratónu a 11. ročníka polmaratónu. Napriek tomu, že bolo pre bežcov ideálne počasie, mierne pod mrakom a žiadne extrémne horúčavy, do Senice prišlo menej bežcov ako vlani. Na trať pri zimnom štadióne sa postavilo 46 maratóncov, z toho 4 ženy a 109 polmaratóncov, medzi nimi 13 žien. Po 2 hodinách a 47 minútach prebehol ako prvý cieľovou páskou 5-násobný víťaz záhoráckeho maratónu Ján Moravec. Veľakrát som to chcel vyhrať, nepodaril sa to, ale dneska na štarte som tušil, že tá šanca je tam, aj keď som videl, že Poliak, ktorý so mnou vyšiel chvíľu, že je na tom asi približne tak ako ja, aj keď je starší. Takže mal som s neho obavy a musel som si robiť náskok. Ján Moravec zvykol odbehnúť niekoľko maratónov za rok. Zdravotné problémy ho na chvíľku vyradili z hry, ale v Senici najmä sebe dokázal, že je opäť vo forme. Teraz už behávam iba jeden maratón za rok a to je senický. Záhorácky maratón vyhľadávajú bežci z celého Slovenska, Moravy i Čiech a nie zriedka sa stane, že prídu i bežci zo vzdialenejšieho zahraničia, tento raz z Polska. V Senici pierwszy raz, ale na Slovácii startuje dosť často. Senici som prvýkrát, ale na Slovensko chodím behať často. V Senici bola pripravená veľmi dobrá trasa a maratón bol dobre zorganizovaný. O rok prídem znova a privedie mi kolegov. Prvým Seničanom v cieli bol opäť Jaroslav Kubíček. Oproti minulému roku si značne vylepšil čas. Hlavne počasie tomu pomohlo. Takže po nejakých 20-25 minút, myslím. Tento som ani nemal v pláne bežať, ale nejak okolnosti k tomu donútili. Takže keď môžem aj pri tejto príležitosti, že som bežal len kvôli môjmu svokrovi, ktorý zomrel, Miro Blažek, minulý rok ma sprevádzal na bicykli. Bohužiaľ už ma tento rok nesprevádzal a takisto švagor, ktorý sa znovu učí chodiť v Kováčove, minulý rok išiel som na bicykli, zase nemohli ísť, takže hlavne kvôli ním. Jedinou nevýhodou záhoráckeho maratónu je, že sa beží po frekventovanej hlavnej ceste za jej plnej prevádzky. Organizátori do budúcna uvažujú o zmene trasy. Nechajme sa prekvapiť, či to bude už budúci rok.